Už jsem tady zmiňoval několikrát, že firma CRKT se naprosto nebojí experimentovat. Takže ani u tohle nože Ikoma Keidashi tomu není jinak. To je takovej malej stahováček. Samozřejmě použitelný i na jiné věci. Tímhle způsobem se obnažuje čepel, bych to tak nějak řekl. Máte takovej zajímavý řezáček. Samozřejmě ty lovecký účely budou asi priorita, ale určitě se s ním dá udělat i spousta jiných věcí. Hmotnost bez toho pouzdra je skoro na klíčenku. Teď abych to tam dal správně. Myslím, že to mám správně. Tohle si musí majitel asi nacákat. Ne, to patří obráceně. Tak asi. Tady. A pak musíte zatlačit trošku proti čepeli. A mám ho zase zajištěný. Ta ochrana tam drží velice dobře, takže není potřeba mít strach. Zase ho odjistíme. Tak jako u většiny experimentů CRKT se to chce jenom grif. A cvičit ten způsob používání nože.